Já jsem trošku teďka takový jako malinko zasmušilej, protože jsem četl na internetu, že je to už 50 let, co zemřel Vítězslav Nezval. Tak jsem si říkal, že je to strašný, jak to hrozně letí. Jo, protože člověku to připadá, jako kdyby to bylo včera, a ono už je to 50 let.